Sport Extra ligy bude také k vidění už o víkendu na zámku v Pardubicích, kde probíhá výstava, a tady už máme předaný ten pohár přímo z rukou toho, po kom se ten pohár jmenuje, pan Jaroslav Pouzar. Předal pohár Dynamu Pardubice, který zvítězili v základní části Tipsport Extraligy 4 kola před koncem.